Ahoj lidi, než se vrhneme na nový díl, rád bych poděkoval partnerovi těchto sérií XTB.cz.sk. XTB je online investiční platforma, kde můžete nakupovat akcie a ETF, a to zcela zdarma do hodnoty až 100 000 euro měsíčně. Aplikace XTB je intuitivní a dokáže se v ní vyznat i úplný začátečník. Společnost XTB má českou a slovenskou zákaznickou podporu a její pobočky naleznete přímo v Praze a v Bratislavě. XTB je pod dohledem České a Slovenské národní banky. XTB nabízí mimo jiné také širokou škálu vzdělání, analytického obsahu a sledovat je můžete na YouTube nebo na Instagramu pod XTB.cz.sk. Odkaz na XTB najdete v popisku a teď už se pojďte vrhnout na nové video. Pojď na rozehrávku. Ty to máš ale... Ty krol. Počkej, ona nikdy neviděla svaly. A ty nemáš? A ty jsme tady. Dneska tu máme speciální hosta. Jak se jmenuješ, prosím? Co, já taky nevím, Stefan už. Zran už neví, jak se jmenuje, ale to vůbec nevadí. Já jsem si vzpomněl, je to Lucka Pudilová, naše nejlepší MMA fighterka, československá. Yes. Česká. Yes. Jak se máš, Luci? Dobře, co ty? Dobře. Teď už se mám skvěle, protože vím, že mě zbiješ. Budem trénovat. Budem trénovat. Lucka mi řekla, že mám na hovno box, teď se připravuju, takže mi poladí boxerské techniky. Ty už máš za sebou dvě fáze dneska? Yes. Yes. A kolik ještě těch fází čeká? Ještě dáme dvě, ne? Ještě dáme dvě. A takhle trénuješ ty furt, jo? Čtyři fáze? Tak někdy tři, dvě. Tak nějak to rozděluju. A máš nějaký volnou? Jo, v neděli nedělám. Nic, jo? No, jakože něco, ale... Něco. A co děláš v neděli, když neděláš nic? No, žiju život. Žiju život. Super. A připravuješ se teď na nějaký zápas, nebo trénuješ jen tak pro radost čtyřikrát denně? No, teď tak se připravu. Tak neustále se připravu. Nějaký tajemství na něco. Čekáš, co přijde? Čekám, co přijde. Třeba se mnou skončí v kleci zrovna Lucka. No. A myslím, že by to nebylo moc vyrovnaný. Ano. Že by to bylo rychlejší než s Krištofem minutu 40. OK, a co bych se tě ještě zeptal? Jsi naštvaná na svůj zápas v UFC? Tak už jsem s tím se nějak srovnala, no. Už se všude všichni ptali, takže už je to za tebou, ne? Jo, no. Jdeš dál, s tím neudělám. Jdeš dál, už s tím nic neuděláš. Já s tím svým taky nic neudělám. Ty rozhodčí prostě občas jsou podplacený, no a občas prostě třeba koukáš špatně. Nevím. Já mám chuť vás to obejmout. Pájo, prosím tě, ty drž tu kameru a neobjímej nás, a my se objmeme spolu. Co bys mi poradila do zápasu s Robertem, který je o 15 kilo vyšší, širší a 40 let zkušenější? No, vem si tu stoličku. Vezmu si stoličku. A tím už dobrá, viď? No. A jak to se mám přilepit na nohy, abych jako... To by mohlo být. Jak mají třeba holky podpatky, tak by ti tak mohli. Tak staličku. Nebo podpatky by stačily. Nebo podpatky. Ty máš v podpatkách, v boxu. Tak lepší než ta stolička, ne? Lepší než ta stolička. No a nějaká jako reálná rada třeba do života, do toho zápasu. No, jak musíš to porazit? Zkrátit. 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 Na tělo pěkně, na blízko. Na tělo. Na blízko. Zkrátit a rozbít ho. Dobře. Takže až to budu stát v tom ringu, tak si budu vzpomínat, co říkala ta Lucka, zkrátit to a rozbít ho. Jdem na to. No nic, asi mě půjdeš trénovat. Yes. A nebudem ztrácet čas. Jdem na to. Takže sledujte Lucku, je nejlepší, protože maká vždycky bomby, čtyři fáze. Yes. Já ti budu fandit do příštího zápasu. Děkuji. Jdem na to. Už to tření. Já jsem si Lucku oblíkl do svého dresu. Yes, jsme vybavený. A teďka to budeme vlastně uvolnit. Půjdeme to uvolnit? Půjdeme to uvolnit, rozcvičíme se, uvolníme a pak uhneme na sílu. Já se na to ještě radši napiju, abych pak neměl žízení. Budu mít nějaké pauzy v tréninku? Nebo jo, pojedeme. Uvidíme, jo? Jak na tom budeš. No teď se takhle skákej. Ruce si jdi k hlavě. Jako boxu? Jo. Zavři to. Zápěstí, yes. A skákej se a měň si i směry. Jo. Teď se pohybuje jakoby všude. Teď do toho přijde přední direkt. Teď je to dobrý. No, to zase bylo trošku silný slovo, ale jako nesmíju se. A uvolni se, no. Mám si jako dělat ty. No, na co se cítíš? Tak teď dej přední, zadní. Yes. Ten zadní zkus víc vytáhnout. Ale zadní vytáhni.
Pojď si takhle před to zrcadlo a pojď jenom přední, zadní. Můžeš klidně i pomalit, jakože si to připravit a pak jenom zabrat. Yes. To zadní zkus víc vytočit, jakoby i ten bok. No teď to nohou ne, ty jsi tam nějak, jo, teď dobře. Tak? Jo, vytoč. Teď zkus takovýhle jakoby přechody, háček dozadu, jakoby, nebo radši začni jenom takhle si ty přechody. Jo. Jakoby do strany, vidíš? Představ si, že tady máš jakoby rozdělení a ty jdeš jakoby takhle do té strany. Teď dopředu dáš háček a direkt. Háček a dozadu direkt. Takže dopředu si jde jenom háček, to bude lepší. Háček a dozadu a direkt. Se na ty přední moc vytáčíš. Jo. A zkus to více roztáhnout ty nohy. Možná můžeme ještě do toho a můžeš trošku ještě běhat. No teď se můžeš rozeběhnout a vlastně s každým tím krokem dej úder, jakoby direkt. Jo. Vlastně nemusíš běžet tak rychle, ať si to skoordinuješ. Zkus si to jakoby naopak možná, když dáš, jo. Jo, teď to vypadá líp. Teď zvedáčky. Zkus trošku natáhnout ty zvedáky, ty se mlátíš. Zkus jakoby před sebe. Jo. Si připadáme cvičená opička. Ale uvolni se. Ty jsi se úplně zatuk. Takhle si to uvolni. No pust to pořádně. Chyba, prostě to nejde. Ty už jsi se úplně zatavil. A já si důvěj. Jsem zvyklý dělat něco jiného. Víc, Marťa? Ahoj. Konečně přišla nějaká dobrá duše. Ahoj. To je tady šéfík. Kdy s náma? Ne. Jsem za tuhle prejmy. Já jsem se chtěl podívat, kdo stává. Ještě ne. Zatím mu rozcvičky. Dej postoj, jakoby svůj. A v tom se pohybuj. A zkus se uvolnit. A tak zkus to trošku přes ty špičky. No jenom svůj postoj drž. A zkus možná pomalejc. Já to zkusím tady. A teď přední direkt vždycky dej. Jo, trošku se narovnej, no. Vždycky, když dáváš tu ránu, tak se zastav a ať jsi v tom stabilní. Jo. Teď zkus přední, zadní. Krásný. Hák, zvedák. Bez těch direktů můžeš jenom hák, zvedák. Teďka jenom v obranu. Půjdeš jakoby dopředu a jenom vždycky uhneš. No nemusíš takhle jak blázen. Stačí, že takhle spojíš jakoby dopředu a vždycky uhneš jenom. A pak na druhou, můžeš i dozadu. Jo? Ne, jakože běž pospátku. Začíná být hard to fire. Je to v chůzi furt. Jo. No zkus dát u toho direkt. No volnej boj, můžeš takhle pozadu. Volnej boj je co chceš. První mám jenom. Jo, se teda na boj. Teď se jenom uhybej a běž pozadu. A před čím se uhýbám, ani se lidi? No před těma ránama. A trošku už seš jak Matrix. Já už jsem hodně Matrix. A uvolni se, jo?
Ti říkám, to nedělej, ty to hodíš tady, víš co? Jsou zase rád. Vůbec ne. Myslím, že to ty cúval, víš? Dobře, takže plán na Roberta je jasný, jenom cúval. A on se prostě udaví a pak normálně se udaví. Tak, dej přední, zadní. Musíš jít blíž, musíš mi to... Tak nejdej. Můžeš vyšlapovat, prosím tě. Jo, dej, dělej. Chulapy, musíš blíž. Mě jenom překvapilo, že v tom... Já jsem fakt krátký. A trošku sílu, ty. Ty vole, mě chci nasrat normálně pudilová. Počkej, já se napomněl, že to umí. Zapomněl nějaký detail. Dobrý. Jo, takhle po jednom lepší, no. Ne, já jakoby nikoho netrénu a nejsem jakoby na tohle zvyklá. Já jsem dobrá. Na takovou pauru. To nevadí. To doladíme jako co jde. Ne, víš co, já chodím jenom s profíkama a ty mají fakt sílu. To je sranda. Tak ale pak. Já mám zase něco jiného, víš? Charisma. Tak. Tak pojď háčky. Nastavíš to pár zvukem, jo? Takže háčky, jo? Mm-hmm. No ty jsou lepší, no. Lepší, jo? Lepší háčky. Ty strašně dáváš daleko. A kam bys chtěl? A kam tu ruku mám dát? Jakože takhle před hlavu, tady? To ne, vy si znovu ruku. Tak si proto musíš dojít, ne? Hlavně mě netrf, prosím, mě to ještě vypne. Si dlouho neříkáš slovo. A v čem, že to máš, ten zápas? Péro fackovaná, prosím. Je problém, že i to péro má další. To tam je. Ne, ne. Můžu. Je to tak, ty ruce a hodně si je vystřel. Yes. Nice. Beautiful. Tak direkty. A ti zkusím trošku jakoby utíkat a ty mě zkusíš chytat, jo? Ale nechoď tak úplně blízko, protože tě úplně trefí lehko. Trošku se... Já budu tlačit, takže mě netrefí. Počkej. Zvedáčky dáme? Ty moje, oblíbený? Just. Pojď. Já padnu, ty vole, půl metru vode, kde si má Tak počkej, tak pro tebe, jo, dáme zvedáčky. Jo, pená, já jsem. To je tvoje vzdálenost, viď? Tak to mám rád. Tak kam se mám stoupnout? Ale dobrý, prostě to musíš vycítit, jsi profesionál. Kámo, to je normálně nějak do stropu, ne? Tak já to dám níž, ale on bude vyšší ještě než já. To musíš trefovat, jo počkej, ty musíš trefovat tady někde. A tak to musím takhle učat. Počkej, jak on je vysoký? A tak vůbec zapalený, jak by malej. Aby se na ty spodní pojistky. No tak furt bude vyšší než ne, já. Ne, tak já půjdu takhle na spodky. No tak pojď spodky mi ukaž ty, jestli trénuješ. No, to je. Uvolni se. Uvolni se, jo. Vyházej to. Tak, a pojď. Ještě se uvolní. To prostě jsi fakt daleko. A tak si přijď, ne? Já ti jako... Ne, jako vysoko. Vysoko? Ty ti to dávám úplně k břichu. To nevím, to nevím. Jdem to odvolit. Vždycky já se zkoušel domů. Ty píče. No musíš začít trénovat na tohle. To je vidět, že na ty nemáš. Tak takhle vysoko prostě nemůže být. A kde by byl? Ale já se jebru k němu prostě a budu mazlit. A on ti dá zvedák. No tak ať mi dá zvedák. Tak. No, to mám rád.
Ty je fakt, kdybych se snažil... Zkus jako k sobě, když jako chceš stáhnout prachy k sobě. No, to daleko to je, když si... Zkus jako když chceš k sobě prachy stáhnout, jo? To děláme dvě. No, no vidíš, je hned lepší. Já si o to myslíš? No ze začátku, když mi začal dávat ty první rány, tak jsem se jako zlekla, že to fakt bylo hodně slabý. Ale pak, když se rozjel, tak už jako lepší, už lepší to bylo. Takže docela dobrý. Vyuvolně se, si tam skákej. A můžeš se tu točit pořádně. Furt ten míček. Yes. Ale... Zkus si tak si v postoji poskočit. Tak jdeme dál. Tak zatím máme jenom úhyby, jo? Drž si ale ten tu obranu. Jo. Obranu, no. Co mám tady těm bouchat dolů? Kámo, to je nějaká parodie. Chuj, těma dva nesmí mě drober z hlavy. Až po zápase. Možná, ty to držíš tady? Yes. Nice. Jo, už je, tady jsem. To cítím. Já jsou ponožky. Ty děláš všechno, jenom mě to bráníš. Tady to nevadí, jo? Teď už dobrý. Je mu 48, ty vole, prober se. Trénujeme na knockout. Na možná bychom měli natrénovat patky se mi. A klinč? Budou klinče? Můžu se zboču klinče? Amatérským? No to se asi nemůžu, to se trhá, pak se začíná znovu. Tak mě se trhá. Musíš ale do hlavy, ty mi to dáváš vedle. Je šláš nějak pomaličku, ne? No už, lepší. A zkus jakoby, když mlátíš, tak se takhle neotevřít, ale zkus v tom jako... Jo, jo. Uvolni se, uvolni se. Ramínka, vyházíme. Takhle si takhle pohraj. Hodíš dozadu se a vrátíš se s direktem. Jako s druhým. No můžeš dát jakoby ne. Zadní, dozadu a zadní. Jo. Ale že ty jak jsi takhle pokrčený, tak jsi strašně maličkatý. Takhle na spodky. No. Tak se na to dostal. Půjdeme ještě na pytel. Si přímo říkáme třeba sparing přední rukou, jo. Víš, sparing zadní. Jo, a to my to taky děláme, jenom přední jdeš třeba. Jo, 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 tak to je dobrý, no. Tak pojď tady na ten pytel. A uvolni. Uvolni se. Zkus si takhle ještě u toho poskakovat. Jo. Ze spoda hezky, uvolni ramena, no. Neděláš za ani minutu, já už si úplně tuhej. Už já uvolně si být nemůžu, bych se dostat. Pojď, do toho se dostaneš. Tady já už jsem z toho. Jedničky, no. Zkus dát teďka, jakoby si poskoč, když si přední, zadní a zadní.
No není to tak špatný. No to, že to děláš poprvý. No ale ještě makej, ještě makej. Makej. Teďka si zkus. Přední, zadní uhnout a háček. A teď to střídej. Po minutě končí? Po minutě končí? To už jsme tady půl hodiny, není. Já myslím, že je dobrý dneska, Lucko. Ještě bychom mohli dát střetávání. Takže máme tady střetávání, to si zapamatuju a tím to ukončíme. To nenatáčí. Tak a protože mám jenom jeden mikrofon, tak budu mluvit blízko k Lucce. Takže já ti strašně moc děkuji, že jsi mě připravila na zápas s Robertem Rosenbergem, který ho porazím díky tvé přípravě. Nemáš zač, jak se cítíš? Cítím se hodně uvolněný. Jsi připravený? Ještě pořádně otestuj bombu. Jo, počkej, každý vlastně dává bombu. Takže můžeš co největší ráno do břicha. Ty mi to budeš vracet? Ne, ale netrefuj se, jsem tady mám zlomený žebra. Tam jsem zrovna se chtěla trefit, ale... No tam ne, prosím, na Indiana. Tam jsem to zrovna... Já mám třikrát narvaný žebra. Tam jsem... Tady jo. Yes, pořádně tvoje dělo. Tak pojď takhle, protože chci s tyhle ty... To ti takhle lidi dělají, že ti bouchají? Jo, to mám rád, no. No fakt to dělá Jirka Procházka. A vypnul tě? Ne, dva týdny mě bolilo žebro. Tadle to. To jsem právě chtěla bouchnout, no tak já tě bouchnu tady. Se připrav, jsi připravený? Ty vole, ono mi dává silák. Ještě jsem stůle jak mrt. Budeš na něj fakt přísná, budeš jakože fakt, aby leh na zem, všechno dí, víš jakože... Kamo, ale tady není výcvik psů, ale lehni na zem. Budeš. Do mě koučky, ho, víš? To by tě ale nemělo bolet přesto. Právě to měli gladiátoři a ty, ne, a ty právě vydrželi víc a ty by to věděli, že to bolí. Už mi